se hosté ujímají vedení 1-0, branku dával hráč číslo 22, Vašek Václav. We'll be right back.
hrozně těžký zápas. Strašně blbý goly, všechno ze standardek, Barovi. Musíme si to pohlídat, musíme to zlepšit. Určitě já v tom krátkém rozstřelu jsem chtěl jít na tu stejnou stranu, on naštěstí znervózněl z toho, že věděl, že bych ji chytil. Hral to dobře na nohu. Trenér vítězného týmu dneska, FK Čáslav jako Svoboda. Dva body si vezeme zvenku, ale teda byly to nervy. Tak vítězného až po půltových kopech. I to se počítá. Radši, když bychom prostě k tomu vítězství prostě dokráčili v té základní hrací době. A myslím si, že k tomu bylo v tomto utkání nakročeno. Takže máme dva body, jsme spokojení, dneska zápisní, takže to bude asi dlouhá noc, ale zase se zdviženou hlavou do dalšího domácího utkání. My vlastně v neděli, ty se na to vždycky ptáš, tak já to řeknu dneska za tebe. Je v neděli příští. Za týden, aby to nebylo. Ano, příští neděli samozřejmě hostíme od půl páté doma Dvůr Králové domácí utkání. Máme takovou akci Fandíme společně. Teda letos věřím, že se podaří ve velkém počtu přijmout malířské celky nás pozbudit. Bude tam ještě nějaký doprovodný program a podobně chceme ocenit nějaký hráči, kteří v minulosti hráli. Tak doufám, že lidi přijdou, nás pozbudí, máme 5 bodů a můžeme jít zase s čistým štítem do dalšího utkání. Takže doporučujeme se do webovky, kde to bude třeba ještě časově, a třeba ještě webovky, něco. Facebook a všechno. Díky moc a blahopřeju. Cíl!